Zdravíčko, vítal jsem vás dalšího let's play ze hry Skyforge Open Beta. Jenom se tady vykliknu tady tuhle blbost, která mě tady furt zavazí. Tak, moment, ještě. Jo, můžu ten lepší prsten si hodit na sebe rovnou. Ale tady zní lepší. 28. Ne. Jo, to je lepší o něco. Valor Strange, Valor Spirit, Strange Luck. Akuraci tedy taky akurat, tak dáme tento, no. Cenom o 2 to zvýší, ale to je jedno. Tak, a jdeme teda fightit. Já, výborně. Anarchist Costume. Resave. Requiry of Permanence. Toto je co za věcičku. O ty vole. 300 od každého. Výborně. 250 sparků a tohle kostým. Tak, style room a anarchy kostým. No, tak můžeme s ním hrát dneska i proč by ne. Tak, a co máme za úkoly? Tady máme něco. Enemy. Another enemy wave. Tyhle mobky, jo. No doufám, že už to dneska i dorazím tady tuhle lokačku a... Ať se můžeme podívat i po něčem jiném. Kick slamana, no co se dá dělat. Ještě 4 orby a budu mít splněno. Ten úkol. Já tady to prostě vypadá, kdyby tady měl být nějaký boss. Já ti pomůžu, holka. Tak, výbor, já se je započítaju. A to bylo 20. Jo, káčku bych mohl použít, že? Tak. Káčko, já vlastně jdu to vrchní cestou a tohle nemám ještě. Nevadí. 500 tisíc a 500 za 8. Ty vole. To jsem nechtěl. Takže káčko, Ascension Atlas a můžeme veselo upgradeovat. Jeden upgrade, druhý upgrade, třetí upgrade a jedeme sem. No a teď počkat. Teď tady bych tyhle skilly taky mohl mít, teoreticky. Možná ne tohle. Počkat, dvakrát na unlock. Já nevím, má to něco pokazit, aby si mi tohle neresetovalo. Nevadí, pojedem tohle. Might profi. Stamy profi. Strange, luck. Stamy profi, takže jeden vrchem. Clever manévr. Chytrý manévr. Tak. 8, 4, 9, 5. Ale pojedeme spíš tady už touto cestou. Tady je co? Might profi, ne, pojedeme tady. Stamy profi.
a Luck. Tady je potom Spirit 13, ale pojedeme ještě navrch na Stami Profi, Bonus Might a tady je co? Sun Aether Sword, no to není nic pro mě. Tady už je to asi zasekne potom, než s někama získám ten Sun Aether Sword. Ať je to může hodit dál někam. Tak, nevadí, dobrý. Ne, to si radši nechám, tady tyhle kamínky, dobrý. Tak, mapa, kam dál? Vezme to rovnou za nosem, tam je těch úkolů daleko víc. Konec konců, no ani ne, počkat, tady to vyjebu. Takže otočit o 180 a o 90 teda. A tímto směrem. Já se tomu nemusím potom vracet. Eastern Foothills. Jo, dokonce tři úkoly tady, jo. No, proč neví, proč by ne? Pegasus Rosketer. Jakurňa. Tvrdej mob. A já už jsem bez money, to je špatný. Dá se mi to vůbec? Cože? No, samona. Tady nevidím, že by tady byl. No, nechci to resetovat, ale 67 tisíc, taky dobrý. Ale já tady nevidím toho Samona, jen tak mimochodem, tady na všem je zámek. No, to je jedno. Takže co to po mě chce, jo? Hezky. Mám monta, juchu. Ha, jak jsem ho odpalkoval.
No, já takovou vypnu a až zase tohle tak budu pokračovat. Tak, dáme si bosíka. Mám ho zabít, takže... Výborně, už našel pomocník. A druhý Action Boret, co to je do piči? No ale mám ještě udělat předchozí úkol, takže se tomu vrátím. Já mám ještě udělat ty enemy patrols, tak ať nepředbíháme. Jedno po druhém, step by step. Tak ještě jeden kousek. A tento myslím bude stačit. Ty kunde. Tak, a máme to. No a teď teda ještě tady se vrátí zpátky a vyjeba tady ty mobky a ještě aj třikrát bose. Na to já mimo záznam, lidi, jo? Opět zase. Tak, ještě teda tahle skupinka a bude to. Výborně, dva úkoly mi to hodilo. Tady ho máme splněno, takže takový sem na tři úkoly, tady na čtvrtý a pátý. No a šestý, sedmý a tak dále, 90. Nebudu říkat klidně až do stovky. Já bych to mohl docela tady má jumpnout. Když to půjde, tak skočíme. No. To je mega dobré. Jumpa! Juhu!
Zase tchoří, do prdele s něma. Kdyby bylo vypůjčit ty svoje plyny z prdele a... Tak, tady máme velkou tlupu. Dobrý, 65, to docela běží rychle. Tady máme opět další. Ale mana došla. Devadesát 1%. A tady už to doděláme. A už si je nech. Čího tady má tímto směrem. No, možná jsem ale neměl skákat dolů. Ale jo, jo, měl. To je dobře. Smuggling. Punish smugglers. Tak jdeme panišovat. Jo, tady ty trepy ještě sbírat. Mimo jiného. Tak to dáme první. Máme trap, pokud nevezme teda. Tak. Jo, tam byl jelínek, nebo co to bylo? A, jelen. Kolik máme pastí? 50%, takže ještě někde budou nějaké. Počkej, už se s námi vyběhlo, ale. Z té lokačky. Nám útočí na malé bezbrané jeliny. Ani se tady neukazujte, chlapi. Sráči. Tak, tam je další trap. A už mohla být teoreticky poslední.
Tak, splněno a kam včíl. Rovně, za nosem přímo. A zabíjet jelený. Sisk nemocný. To už je 10/12, takže za chvíli už budeme finišovat. Výborně. To už nestihnu. Ale tady jsou dva také silné kusy 14 života. Ty přejí víc procent než... než malé kusy. Co je kurňa? Head Eater Core Strange, to je co? A, splněno. A teď tady máme hned další mobky, výborně. Ferocious Predator. Tak aby se to spavnovalo pořád, já budu jedině rád. Ještě jeden kousek, ale můj tady těch 6. Ať máme jistotu. Co to je tady? Menar Man Eater? Boss, jo. Tak na to už bude potřeba tohle, mounta, ať to je tam rychlejší. Eliminate the manor man eater at the farm fields. Očividně si budeme muset na něho počkat. Tak ne. Thank you.
ten dostává dobré kapky. Ring of Spirit 70, nice. Tak. Lák 35, Spirit 35. Critical Chance Dash Activation. Což tam bylo, já už kokot. Lák Spirit, ano, Lák Spirit, Lák Spirit, Lák Spirit, no takhle to půjde asi pryč. Lák Strange půjde pryč. Tak. No, už si tam zabijte, jak chcete. Já musím jít ještě sem. Na poslední stage. Tak. A předposlední úkoly začínají. Ten zabije tady tyhle včelky má, je? No, doufám, že to stihnu udělat ty úkoly během 14 minut. Video má zatím momentálně 27 minut, tak ještě bych rád to dokončil, prostě tuhle mapu a příště začal něco jiného. Tak, výborně. Bychom měli jeden úkol, asi teda. Výborně, 50%. To je, ty vole, typek kopí halapartna, no to není zrovna špatná volba. Tady bude bosík, asi. A venku prší, prší, jen co hraje. Se dobře postavila, ale 90%. Ještě jeden teda. Jedna tlupa. Tam je Nagurus. Dobrý. Musím zavřít okna, tady na mě neprší. Střešní okna a déšť, to nejde ruku v ruce. No se si říká, kdyby dojde někdo s ním pomoct, že to sám nezvládnu, na 100%.
Tak, máme to. Teď už akorát zpět sem. 9-9, 10-10, 10-10, 12-12. Lumber for 97%, ještě teda tohle zbývá. Tam nějaká drobnost. Tisíc metrů, no až tam budu, tak to bude pokračovat videjko, to se nebojte. No, přijíždím akorát včas. Tak. Teď kde, kam a co? Přečiš tady tohle? Co děláte prdel? Co prdele? Že tam a nahoru, jo? Počkat. Jo, asi jo. A já jsem si říkal, že už tady bude konec a naraz je to tady háže ještě bosáky na zabíjení. Mám já to štěstí. Jo, je tam Aros. Co to kurva je? Zasris. Poprvé v dějinách mého hraní vidím, že boss utíká z bojiště. Sráč. Tak, můžeme jít teda domů. Tam je port. Jo, tady v to záře jde vidět. Tak, promluvíme se Sivane. Jsme dělali mnoho pro lidi tohoto země. Prosím, vezměte tuto nagradu. Je to nejméně, co můžu dělat. Bouřka, výborně. Šel jsem docela 8, mám za to, že mám lepší. 933? Tři pičo. Nádhera. A 7000. Tak, a teď ještě... Jestli tu mám promluvit, jo, s tímto? Ne.
Kde to NPC? Jsi kam jako odběhl? Nebo jako... co? Čím na místě jsem? On prostě utekl někam na výlet. Takže naháněl už 4 lidi. A on není nikde. Haha! Jo, to, tak to mám jako nadčas, jo? Na dva dny, no do... počkat. Ale co toto má být, kurňa? Protože to nejde. Zkusím relok. Tak to pomohlo. Reset. I can't thank you enough. I am so happy to have met you. My nephew came back to me in one piece from that awful place. What would you like to know? I'm not leaving this spot until I tell you everything. I knew Laertes even before he became a god. He's from around here, you know. What can I say? He was sulky and unfriendly, but he never refused help to anyone. Once an immortal, he jumped into monster hunting, showing no mercy to his enemies. Shame we parted so soon. Now, I'm afraid I don't know where he is. I haven't the slightest idea what happened to him. Let me think. Maybe Hermit Marius could help. He used to be one of Laertes' adepts. His hermitage is in the ruins, not too far from here. Nah, říkajte, že musíme někam jít. Ty voláš tam zase, to si děláš prdel. No tady máš nějaké bosse, jo, zabít. Tak já se tam dostanu a pak tohle, zapnu videko znovu. To prčíc, kurva. Jo, a mám traktor. No a kde mám hledat? Blba. Nevím. Tak ono bylo asi toto. Někde v Dungeonu. Lanber Catacombs. To jde port, je tady port, vidíš to, proč němu nejedu? Se hezky portnu na začátek a podíváme se přes Divine Observatory, kde je. Tak, tady tímto směrem. Lanber Catacombs, Impossible Dungeon. Taky dobrý. A to je co? Squad. Ok, Isant. Ty mám ty developing a tady mám Darnik Village. Další dungeon, no výborně. Tak, join launch. No, se tam portnu. Uděláme takové očko, kuk. A vypnu videjko. A já už to mám 40 minut, už se nedá, to už je trošku moc. Ale Lanber Forest je hotový. Haha, nice. No, každopádně, moc děkuji za sledování. Doufám, že se vám líbilo a naviděnou příště.